Ahoj, vítám vás u videa z OMSI 2. Dneska tady teda máme OMSI 2 editor a ukážeme si, jak si natrasovat novou linku, udělat jízdní doby a udělat si jízdní řád. To se vám bude velmi hodit, takže nejdřív si musíme udělat aj různě ty zastávky, že jo. Takže OMSI Station Links si natrasujeme, nejdřív klikneme na tu první zastávku a klikneme na tady tu, jak se tomu říká, na tu track entry nebo takové. A pak zase klikneme na tu další a klikneme na koncovou zastávku. Tak. A já si udělám třeba tady zastávku. Tady to bude někde. Jdeme tomu třeba tady. Tak. Tady si uděláme v protivce. Tak. No. Teď si musím samozřejmě pojmenovat. Sáme třeba nastupující lidé 2, lidé 1. Je třeba to samý. Tak. Co je napsaný? Tak. Teď dáme Station Links. Dáme to New. Teď dáme Set Start Station. A klikneme tady na toto. Vlastně jdeme po trase až na další zastávku, do které to potřebuje napojit. Tak. Výborně. Jo, tady dáme Set End Station. Tady mám tu pojmenovanou trasu. Tak. Teď si dáme, ještě si dáme ty druhý, takže tady je Set Start Station, toto. Takhle komplikovaně objíždět. Tak. Takhle. Musíte si dát bacha, abyste žádnou tu trasu, kde jezdí auta, toto abyste nevynechali, protože vám to pak jinak nefungovalo. A když změníte typ silnice, tak se vám to vynuluje. Takže to pak potřeba natrasovat znova. Sakra. Tak. Tady už se nejdeme zastávku, super. Tak dáme Set End Station, tak jsme hotoví. A jdeme do Tracks and Trips. Já se si to říknu. Takže 154. Tak. No. Dáme add from list. Takže
toto, a teď toto, jo. Tak to je hej. Takhle si pak, pomocí toho stationu se pak dají jednoduše jako vybrat ty zastávky. Tak, dáme edit profiles, teď si dáme new, základ se vytvoří standard a teď se vám vytvoří nějaký základní minuty. Tady to jsme si dali 3 minuty. Tak. Tady dáme třeba 0, tady dáme 1, tady dáme 3. Tady se dají nastavit, když dáme always plus web, že tam bude zastavovat vždycky a bude čekat do času odjezdu. On demand je na znamení, never tam nebude zastavovat nikdy a always tam bude zastavovat vždy, ale nebude čekat do času odjezdu. A wait of the time tak bude čekat jenom do času odjezdu, když tam zastaví. Tak. Teď si tady to uděláme to samé v druhém směru. Create new 154. Tak. A uděláme vlastně to samé. Tady se dáme add from list. Začne tímhle. A skončíme tím. Tak. Závěr edit timetable, dáme si novou linku 154. Tak. Teď se budu nastavit, jestli když zatrhnu toto, budeme na ní moc jezdit, když to nezatrhnu, bude tam jezdit pouze AI linka. Si vytvoříme kurz, třeba první. A ještě vehicle group. Tak pojede třeba. Tak. Aha. Všem se nám vyskytla ještě chyba. Ne, tohle ne. Edit profiles. Tak. Fair. Teď už by to mohlo jít. Jo, event. Tak jo, už to jde. Tady se může dát, aby se to udělalo stejně v intervalu 1 za hodinu. A to takové hezky proskáče. Tak. Super. Tak, OK, já doufám, že se vám video líbilo. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, napište do komentářů. Po případě jste chtěli, abych natočil video ještě i z něčeho jiného, co se týká OMSI 2, tak neváhejte a napište. Já se s vámi loučím.